Dobrý den, vítejte ve studiu Erudia. Naším hostem je pan Jiří Skryba ze společnosti Lakoplast. Já vás tady vítám. Vy jste finalista soutěže Firma roku. Čím jste si vysloužili známost nebo popularitu v médiích? No, patrně právě tím, že jsme vyhráli to krajské kolo, což teda vůbec nevím, čím to bylo. Po roci to zvažují na 50 a na 50%. 50% tam hovoří hospodářské výsledky a 50% potom ty samotní porotci to nějakým způsobem ohodnotí. A nějak jsme se jim zalíbili, včetně těch hospodářských výsledků, takže jsme vyhráli v roce 2010 a zúčastnili jsme se celorepublikového finále. Vy jste malá firma, máte nějakých 10 zaměstnanců. V čemu se věnujete? Jak je předmět vaší činnosti? Tak máme to rozdělené na tři obory. První činností je vstřikování plastů. Druhým oborem je kovoobrábění a potom se zabýváme mokrým a práškovým lakováním. Malá firma má výhody na trhu, že je relativně flexibilní, že dokáže reagovat rychle na požadavky zákazníka. Naopak zase někdy třeba chybí stále zakázky pro nějakou velkou sérii. Kde byste si našli ten váš segment? Kde je vaše silná stránka? Já si myslím, že právě v tom, jak jsme malá firma, takže umíme pružně, ale opravdu pružně reagovat na ty jakékoliv dotazy zákazníků a vyřešíme je velmi rychle. No. Jakým způsobem je to v Ústí nad Labem, kde vlastně sídlíte, personál hledat docela dobře, že si můžete vybrat, jakou máte zkušenost? No, bohužel. V Ústí, nevím přesně teď, jaká je míra nezaměstnanosti, jestli je tam, já nevím, 12-15%. Nicméně moje zkušenost je taková, že když jsme hledali ne úplně nějaké odborníky, ale například lakírníka do lakovny, tak nám to trvalo 2 roky, než prostě jsme toho lakírníka získali. Nebo respektive, že ten lakírník chtěl pracovat. A co to znamená? Že 2 roky je teda jako neuvěřitelná doba v regionu, kde by člověk řekl, že bude každý rád za stabilní práci, kterou nabízíte. Čím to bylo? S jakými příhodami jste se potkali? No, je to tím, že prostě ty lidi prostě asi nemají takovou chuť k práci. No. Jestli ten sociální systém pořád, jak je zaveden, jestli jim stačí, prostě nechtějí pracovat. No. To znamená, dostat 14-15 tisíc čistého je něco, co není dostatečně motivující ani v Ústeckém kraji. No, je to tak. No. Jaké máte nároky na takovou pozici, že jste si 2 roky nedokázali vybrat? No, jenom to bylo tím, že prostě nechodili do práce? Nebo... No, chceme, aby plnili si základní povinnosti. Čili aby prostě chodili do práce, že včas. A aby si plnili pracovní povinnosti tak, jak mají, které nejsou už zas tak náročné. Ale je plno lidí, zejména z pracovního úřadu, kteří jsou hlášení na pracovní úřadě, kteří prostě dělat nebudou. No, tak. A je to otázka pro ně peněz, nebo už si odvykli vstávat ráno do práce? To já nevím, to já jim nevidím jako do svědomí nebo do hlav, ale řekl bych, že prostě spíš dělat nechtějí. No. Je ta situace teďka lepší? Zdá se vám třeba, že v posledním půl roce, kdy se evidentně zpřísnily podmínky sociálních dávek, že je třeba větší pokora k tomu, že když někdo nabídne práci, nebo že je větší zájem hledat? Určitě, ale není to dáno jenom tím, že se zpřísňují ty podmínky, ale je to i dáno tím, že té práce je míň a míň. Že? Přece jenom propouští se. Zase ta doba je taková nějaká divná. Takže ty lidi si jakoby váží té práce. No. Ale samozřejmě se najdou lidi, kterým je to jedno. Jako. Jakou máte zkušenost se školstvím? Protože řemeslo se někdy, majitelé firem říkají, těžko hledám někoho, kdo opravdu umí výborně řemeslo. Jak je to u vás v oblasti, ať už té strojní výroby, nebo třeba toho lakírnictví? Tak přeci jenom v tom školství asi ty děti, které se učí v těch učilištích, se toho asi moc nenaučí. Co se týče lakírníka, tak lakírník se naučí akorát tak natírat, čili ten natěrač. A pak v takových těch specifických oborech, jako je u nás práškové, mokré lakování,
to se musí vlastně jakoby naučit sám. Jo. Takže už je to zase jenom o tom přístupu, jestli prostě chce se učit novým věcem. Že? Takže pokud chce, no, tak se to naučí. No, ale... Máte zkušenost, že to třeba na tom učilišti vůbec nemají, tyto zařízení nebo ty přesné stroje, které potřebujete, aby uměli ovládat? Nebo zkušenosti... Nebo jediná vybavenost nemám, je štětka? Ale rozhodně si to myslím, že určitě tak to je. Jak lakýra, tak já nevím, například pokud se bude někdo učit nějakým obraběčem kovů, tak určitě tam budou mít na čem pracovat. Ale v učilištích nevím, jestli budou mít nějaké nové třeba stroje, protože samozřejmě to stojí hromadu peněz. Dejme tomu pak na středních školách, že asi ty dílny mají třeba vybaveny lépe, ale nevím. Je, když srovnáte třeba motivaci pracovat u člověka, který je čerstvě po škole a u člověka, kterému je třeba 30-40 a už má za sebou nějaké závazky, je tam rozdíl? Je ta zodpovědnost, anebo je ta jakoby mladá generace rozmazlená, nebo naopak je, si myslíte, že to je perspektiva, kterou firmy, které hledají řemeslníky, tak mají oslovovat? Já si myslím, že tam je nebetyčný rozdíl. Tam je ohromný rozdíl a nevím, jestli je to dobou nebo čím, ale těm mladý lidi, kterým je, já nevím, 18, tak jako drtivě většině to jsou svým způsobem děcka, kteří prostě nevědí jakoby ani co chtějí dělat. Jo. Nevím, čím to je. Samozřejmě to škola, jsou to rodiče, je to výchova. Dneska v době internetu, kdy to prostě jenom brouzdá na internetu a má to plno kamarádů na Facebooku, že jo, ale ve skutečnosti nikoliv. No, nevím. Myslíte, že to je tím, že je to ten režim, dokud rodiče platí náklady a mám to, tu postel v tom dětském pokojíku, tak do 25-30 se nechám živit? Záleží to na těch rodičích, na té výchově. No. To znamená to, co oni hodně... Bohužel hodně rodičů asi k tomu takhle sklouzne a pak se jim to nějakým způsobem vrací, že jo? Jasně. V uvozovkách. Ve 20 už toho člověka těžko přidělají. Když to ten 30-40 letý člověk přece jenom už má něco za sebou, rozhodně měl i jiné dětství a tak už ví, o čem ten život je, takže se, dejme tomu, snaží víc. A ty mladí, já jim třeba jakoby závidím teda samozřejmě to mládí a ten nějaký optimismus do života a to bych chtěl říct, že samozřejmě ať třeba pokud mají nějakou touhu prosadit se a dělat, udělat se sám pro sebe, dělat něco sám, postavit se na vlastní nohy, tak to mají dneska daleko větší příležitosti, lepší podmínky, i když se to tak ze začátku nezdá, poněvadž samozřejmě v médiích jsme masírováni tím, jak prostě je všechno špatně, což ono to zase tak úplně špatné není. Že jo? A bohužel nám to tady dělá špatnou náladu, blbou náladu. No. Pozitivní příběhy nejsou atraktivní pro média. Já se ještě zvedám z jiného soudku. Banky se v reklamách honosí tím, jak teda jsou připraveni financovat malé firmy a jak malé firmy jsou tou krví toho hospodářství, jakou vy jste udělali zkušenost při rozšiřování vašeho podniku. No, sice banky mají reklamy tady toho typu, nicméně moje vlastní zkušenost je zase taková spíš negativní. Sice nakonec nám banka úvěr poskytla, ale bylo to na půl roku nebo na 3/4 roku minimálně, než tedy řekli, že ano. Můžete to trochu přiblížit? Vy jste firma, která vlastně funguje 20 let, docela stabilní obrat, 10 milionů korun ročně, to znamená cash flow, které vykazuje nějakou no, to se musíte zeptat asi nějak ty banky konkrétně. Žádali? Co jste žádali? Žádali jsme situace? Provozní úvěr, to byl investiční úvěr, tak to je, na koupi budovy a trvalo to opravdu asi tak 3/4 roku, než nám to schválili. Jaké to bylo výše? 2 miliony snad, ani ne. Já už si to přesně nepamatuju, ale bylo to okolo 2 milionů, čili ne zas tak nějaká veliká částka. Jakou to mělo hodnotu, ta nemovitost, kterou jste pořizovali tím úvěrem?
asi 2,5 milionu. Jasně. A vy jste byli ale připraveni ručit vlastně? My jsme dávali něco i z našich prostředků. A oni, ty banky, mají nějaké svoje, teď já nevím, jestli tabulky, na základě kterých mohou či nemohou poskytnout úvěr. Že? Což tohle to bylo před nějakými 6-7 lety. Pak se to trošičku uvolnilo, zvláště v době před 2-3 lety, ale nicméně, i když se to tenkrát uvolnilo, protože bylo málo lidí, málo firm, kteří žádali o úvěry, a my jsme zrovna chtěli taky zažádat o úvěry, chtěli jsme koupit zase nějakou nemovitost, a taky nám řekli rovnou, že nám na tu nemovitost prostě ten úvěr nedají, protože na tenhle ten typ nemovitostí zkrátka mají zákaz poskytovat úvěr. Jasně. Trnitá cesta podnikatelů. Ne, je to těžký. A pak ještě za ty úroky, které tam... To prostě já říkám, že ty banky jsou takový lichváři. Ale já se snažím razit tu cestu, že si koupím pouze to, na co si vydělám. No, takže se snažíte úvěry mít krátkodobě nebo nejlépe vůbec? Vůbec. A rosteme, byť pomalu, ale rosteme... A nikam se nehrneme prostě. Člověk musí mít trošičku chladnou hlavu. Jasně. V tomhletom směru. Jasně. Být opatrný a vážit rizika. Jaké máte plány? Kam se díváte na možnosti s rozvoji vaší firmy? No, plány jsou veliké. Ale samozřejmě budeme rádi, když budeme mít práci. Dejme tomu i třeba i takhle, nebo když se bude dařit. Máme tu výhodu, že máme vlastně jakoby ty tři obory, střikování plastů, ty lakovny, tokovou obrábění. Čili nikdy se daří v jednom oboru lépe, v druhém hůře, vždycky se to nějakým způsobem vykompenzuje. To je jakoby pro nás ta výhoda. Samozřejmě chceme růst, máme i kapacity, máme potenciál, ale všechno to záleží jenom prostě na budoucnosti. Ničemu novému se bránit nebudeme, samozřejmě. Pane Skribu, děkuji, že jste dorazil do našeho studia. Budu držet palce, aby se dařilo a vaše firma byla stále stabilní. Vám děkuji za pozornost. Já taky děkuji. Díky, že jste dorazil.